Slovy vydržíme. A ty se vrátíme děti. Jdeme toto samozřejmě. A ty se vrátíme děvčatí, najdeme toto samozřejmě. Ať ráno, ať ráno, až bude bílé. Ni tomu Maroš půjde. Jo, ver, fajně. Míšo, Míšu, pozdrav domů daj, ne? Ahoj. Volám. Tak, to by to, že by mali. I krajírka moja, po Milíšu ajček večer.